Koncert, jo. Tady máš obecenstvo, ty jsi teďka tady zpěvák a bubeník. Barti, a musíš tady všechny tyhle ty auta zahrát tak, aby tě všechny ty auta slyšely. Tak to musí být nahlas, aby to všechny autíčka slyšely. I ty velký, i ty malý. Tak možná, že si na to vezmeme ještě nějaký jiný. Možná, že bylo lepší hrát na to rukama. Zkusíme na to zahrát rukama, Barti. Bartíku, netýkejte nikam. Ne, obě hrát to. Vezmeme si to spolu takhle a můžeme hrát každý z jedné strany. Ne, tam bylo. To už by nebylo slyšet vůbec. Takhle nahoru to dáme. Zkus takhle dát ruce a budeme se střídat, jo. Nejdřív Bart a pak Zuzka. Posám. Na stranu. Zuzka a Bart. Zuzka. Jede mašinka, kouří se jí z kamínka, jede, jede do dále, veze samý ožralý, jede, jede do dále, veze samý ožralý. Hezky. A jak je to dál?